A jo, já si tam myslím, že už to teda nemusím dál okecávat, pojďme si to teda vycraftit. A oh yes, tyjo, oh yes, ukaž. Ty kráso, tak to vypadá hodně zajímavě, tyjo, to máme tady takový svítící pásek, tyjo. Čo se děje, vidíte u dalšího videa a dneska tu máme další video z Robloxu. A dneska tu máme po kratší pauze další video z Beast Worm Simulatoru. A dneska, jak už jste možná podle náhledovky nebo názvu poznali, tak si půjdeme koupit Gummy Mask, což je samozřejmě taková ta speciální helma, kterou tady prodává Gummy Bear v té jeho tyjo, speciální místnosti, komnatě, jeskyni, nebo tyjo, já nevím, co to vůbec je, ale prostě dostaneme se tam pomocí tady téhle z té Gummy Bee, když ji tady vyhodíme gumdropy na ní. Ale ještě předtím, než si to půjdeme koupit, tak mi na to ještě chybí nějaké suroviny, takže ty si dneska půjdeme získat. No a samozřejmě bych vám chtěl neskutečně poděkovat za překročení hranice 20 000 odběratelů a určitě brzo vydám nějaké video o té dlouho slibované soutěži, určitě bude ještě nějaký speciál a tak dále. Jenom tady nevím úplně kdy, ještě si to chci trošičku promyslet, aby to bylo, řekněme, trošičku speciální, ale určitě vám dám zavčas vědět. Takže určitě sledujte můj Discord, tam jsem často aktivní, nebo řekněme, asi nejaktivnější ze všech mých sociálních sítí. A občas se tam třeba lidi na něco ptám, na nějaké názory, nebo i vy mi tam můžete něco navrhnout, pokud vás třeba něco napadne, třeba jak by ta soutěž mohla vypadat. No, ale samozřejmě vám ještě jednou mnohokrát děkuji za překročení tyho hranice 20 000 odběratelů. Už nám chybí jenom v úvozovkách jenom 80 000 do 100 000, což je pro mě jako furt celkem sci-fi, jo, pořád jsme o toho celkem daleko, ale samozřejmě jsem vám tyho neskonale vděčný za těch 20 000. Ještě jednou vám mnohokrát děkuji. A pokud se vám bude tady tomto video líbit, tak určitě samozřejmě budu rád, když nezapomenete dát like. I když samozřejmě čím víc lajků, čím víc komentářů, čím víc interakcí na tomto videu bude, tím více bude ostatním lidem doporučovat. Takže pokud mě chcete úplně zadarmo podpořit, tak samozřejmě budu za veškeré ohlasy velice rád. No a samozřejmě tyho se vám tak šíleně moc děkoval za 20 000 odběratelů, až jsem tyho zase zapomněl zmínit, že v dnešním videu je opět další soutěž o Robuxy, tentokrát teda za 19 800 odběratelů, takže určitě bude ještě minimálně jedna soutěž za 19 900 odběratelů a potom samozřejmě udělám tu velkou soutěž za 20 000 odběratelů. A pokud chcete vidět, jak losuju výherce, tak já je vždy losuju na nedělním streamu, který je teda většinou od 19 hodin, jo, takže pokud si se mnou chcete zahrát, pokecat, tak určitě v 19 hodin přijďte na můj YouTube stream, kde taky vždy losuju výherce soutěže. Jinak samozřejmě opět jsou 4 výherci po 20 robuxech a k tomu, abyste se této soutěže účastnili, tak vám stačí dát like na tady tohle video, odběr a napsat nějaký komentář. No a já potom na tom nedělním streamu nějaké 4 náhodné komentáře vyberu. Tak jo, já už to teda nebudu dál okecávat a pojďme se teda rovnou vrhnout na to. A čeká nás tady ještě trošička práce, než si tu helmu půjdeme koupit, protože já samozřejmě klasicky na to nemám ještě úplně všechno, co na to potřebuju. A potřebuju na to teda ještě 3 lepidla, což není takový problém, to si můžeme vyzvednout takový ten denní bonus, řekněme, co tam máme v té Gummy Bearově jeskyni, nebo co to je. A potom mi chybí, myslím, že ještě 2 glitry, pokud se nepletu, jo, ještě mi chybí 2 glitry. Že já bych chtěl ještě jenom v rychlosti zkusit zabít toho tunelového medvěda a uvidím, co mi z něho padne, protože on z něho občas ten glitr padá, takže třeba budu mít štěstí a zrovna mi teďka padne. Při nejhorším si to tam dám prostě craftit a dám tady prostě střih. No nic, štěstí jsem teda bohužel neměl, glitter mi z něho nevypadl, co se dá dělat, tak jdem teda
si tady dva glittery vycraftit, snad to nezabere moc dlouho, jako teoreticky to můžu skipnout i za tikety, jo. Ono by to nemělo být nějak extra drahý. Jo, hele, dva tikety. Kámo, co to pro mě je, co to pro mě je, dva tikety, ty kráso, co to pro mě je. To klidně za to, abych tady nemusel čekat, jo, utratím. A jo, jo, už bych to teda dál nezdržoval, šel bych si to teda rovnou koupit. Takže, už tady mám ten nápis, tak výborně, samozřejmě si tady teda vezmu ještě ty denní lepidla, což samozřejmě vám všem doporučuju, jo, pokud chcete lepidla zadarmo, tak vám doporučuju se sem každý den teleportovat do tady téhle z té místnosti. A každý den se tady můžete vzít nějaká lepidla zadarmo. To, kolik jich dostanete, tak se liší podle toho, jaký máte tady tenhle ten badge. Takže to je jenom taková rada, protože já jsem si díky tomu nemusel žádná lepidla craftit, jo, protože jsem ušetřil hromadu gumdropu, jo, víte, že už mám 6000, protože jsem prakticky vůbec žádný neutratil, jakož tu gummy bee jsem kupoval, myslím, že teďka si nejsem jistý, jestli za robuxy nebo ještě za tikety, nejsem si teďka jistý. A když tak napište dolů do komentářů, tyjo, jestli si to někdo ještě pamatujete, protože jako je to už dosti dlouhá doba, co si budem. Tak a jo, víte, že teda už na to všechno máme. Stojí to teda 5 miliard, což upřímně není za stolik, jako můžete vidět, že já mám přes 6,5 miliardy, takže jo, jako není to zas tak drahý, ale je to samozřejmě už celkem dost medu. Tak, co jsem se na to tak zběžně díval, tak se to trošičku liší, jelikož tady ta maska má ještě samozřejmě nějaký boosty přímo na tu goo, což je samozřejmě dobrý. Máme teda tři masky, které stojí teda úplně stejně medu. Máme teda Titans tu Gummy Mask, Demon Mask a Diamond Mask. Liší se to tam teda hlavně v ingrediencích a tady tahle cesta mi teda přišla, nechci říct nejlevnější, nebo taková nejvíc dostupná, řekněme, jo, protože ty lepidla prakticky můžete získat zadarmo, enzymy, oily a glittery často padají z toho tunelového medvěda, takže těch mám taky celkem dost. Takže proto jsem si vybral tady tuhle stou, ale je dost možné, že v budoucnu potom koupím i ty ostatní, protože ty boosty se tam celkem lišijou a každá z těch helem je teda zaměřená na určitou tu barvu toho pilu. A s tím, že teda tady tahle sta je teda zaměřená na ten bílej pil. A potom to teda má ještě i nějaký boosty na to goo, což je samozřejmě jenom dobrý. A jo, já si teda myslím, že už to teda nemusím dál okecávat, pojďme si to teda vycraftit. A oh yes, tyjo, oh yes, ukaž. Ty kráso, tak to vypadá hodně zajímavě, tyjo, to máme tady takový svítící pásek, tyjo. Už tyjo si myslím, že vypadám celkem namakaně tady jako. Už když se takhle na mě podíváte, tak jo, jako pár hodin už jsem tady strávil, nebudu kecat. Ale díky tomu, že máme tady tu masku, tak se nám odemknula tady questline od tady Gummy Beara. Oh, a už teďka nemusíme chcípat. Protože on nás předtím vždycky zabil, když jsme k němu přišli, ale teďka, když se chceme dostat tady z té jeho místnosti, tak už můžeme se takhle vrátit. A nemusíme chcípat, anebo se odpojovat a připojovat, takže OK, to je hodně dobrý, ale já si s ním chci promluvit, protože mě zajímá, co mi dá za quest. Aha, OK, já jsem si myslel, že on má nějakou questlineu, protože jsem to četl na té wiki toho Beastwormu, ale to ještě byla ta questlina, kdy tady ten Gummy Bear byl jako takový ten cestovatel, řekněme, to jako je třeba Sun Bear, takže to byla jeho questlina v té době a v této době už teda žádnou questlineu nemá a měl teda nějaký quest jenom na ty včelánoce. Takže jo, takhle teda bohužel žádný quest nemá, což je teda celkem škoda, čekal jsem, že teda nějaký mít bude, ale ho teda co se dá dělat, vrátil nás tady teda zpátky nahoru, no a jenom bych tady teda ještě v rychlosti splnil quest od Blackbeara, jelikož ten už tady teda máme splněný, byl to teda quest na natěžení 250 milionů pilů, což jako není zase tak moc těžký, jo, prostě jsme jeden Star Jelly, ok, to je pěkné. Tak. Zase jsem si nestihl toho přečíst, kolik questů mi chybí jedno Mythic Eggu. No, co se dá dělat. Tak, tady máme teda Mondočika, ale to se mi teda teďka úplně zabít nechce. Jo, ale připomíná mi to, že se vlastně už velice blíží Egg Hunt 2021, to jo. Já jsem si teda o tom ještě nic moc extra nezjišťoval, ale asi bych si teda o tom něco zjistit měl, takže pokud třeba někdo z vás o tom ví něco víc,
třeba kdyby se to přibližně mělo konat a tak dále, tak určitě samozřejmě se můžete o tyto informace podělit s ostatními dole v komentářích, jo. Samozřejmě všem zajímavým komentářům dám samozřejmě srdíčko. Ale ještě mě tady zajímá jeden quest a to je ten tady od Science Beara, jelikož jo. Tam máme udělat akorát, že máme dát 44 Moonsharmů těm našim včelám, ok, takže bych to dal někomu, kde je fakt už jako hodně blízko tomu 10. levelu. Dobrá, takže bych to dal teda asi tady téhle z té. Počkej. Tam dal tady ten tokeny, ten chcípánk, tak dobrý. Dobrý, dáme jí 50, to je asi jedno jako. Těch 6 mě už nezabije, musíme použít jeden Stinger, ok, jako Stinger mám 352, tak jestli ho takhle použiju. To mě asi taky nějak extra bolet nebude a musíme teda použít ještě jeden enzym, kterých bych teda taky měl mít dost, jo, jako ještě mám 45, takže to mi to dává, no, dává mi to celkem dobrý věci, ale myslím si, že mi to taky nějak extra bolet nebude, když tady jeden použiju jen tak tady pro video. Tak, ok, ten quest teda máme splněný, takže jsem teda dosti zvědavý, co z toho dostanem. Doufám, že něco slušného, jako protože nebylo to zase nic extra jednoduchého. Ok, dostali jsme za to teda zajímavé věci, jo. Kdybych to splnil předtím, než jsme si šli koupit tu gummy helmu, tak bych si nemusel už potom dokraftovávat žádný ty glittery, že jo, protože bych tady 3 dostal, no, tak. To se dá dělat, jako, jo, tak máme takhle jednoduchý quest, jo, 150 milionů z Mushroom Fieldu, no. Dobře, není to teda asi úplně jednoduchý, ale jako je to celkem zvládatelný, řekl bych. Jo, a já teďka mám skoro 12 milionů v backpacku, jo, už díky tomu. To už je teda dosti slušný, řekl bych. To už se mi jako dosti líbí, no. Ale šel bych si tady teda ještě vyzkoušet tady End Challenge, jo, protože když mám teďka tady tu novou helmu, tak by se mi teoreticky mohlo líp dařit. Tak, takže samozřejmě tady dám tady tyhle ty zavlažovače, výborně. Skóre 152, tyjo, a už to tady začíná být, tyjo, celkem dost ostrý, páč. Už tady jsou level 1 mravenci a už jim fakt, tyjo, téměř nic neubírám a hlavně, tyjo, si myslím, že téměř všechny moje včely šly spát, protože tady skoro žádný nejsou, tyjo. Jo, už hlavně zabijte tady tyhle ty ohnivy, tyjo, to mě tak irituje, jak to tady furt zapalujou. Tak tady máme toho velkého zase, toho Giant Anta, ale tím teďka nic moc nezmůžu, jako pořád mi ještě zbývá minuta, takže takže nějaký prostor pro nějaký skóre tady ještě je. Yes, dobrý. 161, tyjo, já zase nevím, jaký je můj rekord. Jako, asi by to chtěl se vždycky podívat na to, jaký je můj rekord, než půjdu hrát tu End Challenge, ale no, tak už je to asi stejně jedno. Myslím, že 163 byl můj rekord, jo, nejsem si teďka jistý, možná víc, možná míň. Ale 170 si myslím, že když dám, tak bude 100% můj nový rekord. To je jako to 100%. To si myslím, že bude asi 100% můj rekord a jo. Jo, jo, podle mě to je 100% můj rekord. A co tady mám, tyjo? Jako asi si nechám tady tohle, protože podle mě
plus 35% critical power je lepší než 1% polem. Ale jo, prostě se mi to zdálo lepší. No, a teda já si myslím, že by to tady už teda pro dnešek mohlo stačit. Ještě jednou vám teda mnohokrát děkuji za překročení hranice 20 000 odběratelů. A pokud se vám tady tohle video líbilo, tak samozřejmě budu rád za každý like a za každý komentář, ale taky samozřejmě za odběr, pokud ještě neodebíráte. Určitě si taky můžete zapnout zvoneček, aby vám vždy přišlo upozornění, když vydám nějaké nové video, jelikož první komentáře mají vždy největší pravděpodobnost na to, že dostanu srdíčko. Taky se můžete připojit na můj Discord server, protože pokud by vás třeba zajímalo něco o Beastwormu anebo o Robloxu, tak určitě se tam lidi můžete zeptat a sadím se, že vám tam určitě někdo odpoví a je dost možný, že i líp než já. No, ale od mě to už teda bude pro dnešek opravdu vše. Já vám samozřejmě mnohokrát děkuji za sehnutí. A ode mě to už teda bude pro dnešek opravdu vše. Já se s vámi naučím a snad se s vámi uvidím zase u nějakého dalšího videa. Třeba tady z Beastworm Simulatoru. Takže zatím, čau.